Na základě vašich častých dotazů a zpětné vazby jsme se rozhodli zařadit do výroby obuv typu barefoot. A tak vzniká bota jménem Melichar. Dnes vám ji s radostí chceme prezentovat. Svršek obuvi je tvořen uvolňovacími prvky, které jsou součástí naše patentované obuvi. Uvolňovací prvky v nártové části slouží k zvýšení pohodlí v obuvi a chrání podélnou klembu proti propadu. Vyvinuli jsme zcela novou podešev. Unikátní je v tom, že je specifická, má výstupky ve spodní části podešve, tím dochází k tomu, že je daleko pevnější a univerzálnější. Dá se použít i jak do města, tak i na měkké materiály, jako je tráva, polní cesta. Je flexibilní a silně ohebná. Obuv je jako vždy osazena biomechanickou aktivní stélkou. I tuto obuv jsme neošidili a dáváme do boty barefoot biomechanickou aktivní stélku. Vytvořili jsme 3 vzory obuvi. První je tenhle. Další vzor je určený pro osoby, které mají otok kotníku. Kotník je pružnější. A pak je to klasická obuv Melichar. Obuv Melichar budeme vyrábět v různých barevných kombinacích, ale také můžeme obuv vyrábět na základě požadavku zákazníků.